Una gripa ya. La factura está. La gripa. Jsme na pikniku, ale to je Křištof. Děkuji. Přejte do České republiky a určitě nepracuju pro České ministerstvo za turismu. To je Křištofové sestra. Ona mě neprozrazí. No a jsme na pikniku a tady jsou všechny Erasmy. A tady je Laura. A inne lidi, české nebo cizince. A tady je z Rakouska. Cizinec z Rakouska. Say hello to all the millions on YouTube. Hey, hello. Do you want to take the pictures? Ona točí. By the way. Hej, počúvaj, mimochodom, ty si fotil fotky z jižních Čech? Asi potom poslal mě a já jsem to skoro poslala. Nekaž mu video. No, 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 no. A co? No říkaj, říkaj. No to já nevím, to vůbec. To jsou ty Slováci. To jsou Slováci, to já vůbec nevím. To je hrozný. A to je z portugalská holka. It's a video. Yeah. Tady je video. Oh yeah. Bardzo bystra. Hitra, bystra. She's taking good care of my sausage. Yeah, I am. No, I did. Tak. Mamy dobry czas tutaj, więc jest fajnie. A oni nic nie rozumieją po polsku. Wobec. Kuba out. Zbyt rozumiem. No tak, przy kiełbasach odbytak, to nie. No.